Zdravím, jmenuji se Patrik Veselý a jsem spoluzakladatel Brandleads, kde s pomocí naší brand funnel infrastruktury pomáháme podnikatelům poskytující služby stabilně dosáhnout měsíčního příjmu nad 250 až 750 tisíc korun a více. Než se ale vrhneme do samotného videa, rád bych vám ukázal několik našich výsledků, abyste už od začátku věděli, že to, co nabízíme, děláme opravdu efektivně a správně. Zde můžete vidět tok klientů a plateb. Díky našim strategiím a systémům jsme byli schopni sjednat desítky schůzek týdně a vygenerovat stovky tisíc. A teď už se pojďme vrhnout na samotné video. Ať už vyděláte 50 až 150 tisíc nebo dokonce i 40 tisíc korun měsíčně, koukáte na toto video, protože cítíte, že růst vašeho podnikání stagnuje, tím pádem je dost pravděpodobné, že se potýkáte s některými z těchto problémů. Zákazníci přicházejí nepravidelně. Jeden měsíc máte plné ruce práce a nemáte čas na nic jiného a další měsíc máte naopak volno, protože zakázky nejsou. Tento nepravidelný příliv klientů vám neumožňuje plánovat dlouhodobý růst ani stabilní finanční situaci. Marketing nefunguje tak, jak byste si to představovali. Můžete investovat tisíce korun měsíce do reklamy, stovky hodin do tvorby obsahu na sociální sítě, ale návratnost není taková, jako očekáváte. Výsledky jsou náhodné a nepředvídatelné, což vám může způsobovat velký stres. Operativní úkoly vás zahlcují. Strávíte hodiny denně nad administrativou, řízením, najímáním týmů, komunikaci s klienty, vytvářením obsahu a plánováním schůzek, což vám zabírá čas, který byste mohli věnovat přímo do růstu svého podnikání nebo zlepšování služeb. Před několika měsíci jsem byl v podobné situaci jako vy a měl jsem ambice a chtěl jsem mít podnikání, které mi přinese finanční svobodu a více času na věci, které mám rád. Jenže místo toho, abych se věnoval strategickému růstu svého podnikání a poskytoval klientům špičkové služby, jsem trávil většinu svého času prací na rutinních a operativních činnostech, které mě vyčerpávaly. Každý den jsem přemýšlel o tom, jak zlepšit své podnikání. Chtěl jsem víc klientů, větší příjmy a hlavně víc volného času. Ale stále jsem narážel na limity toho, co zvládnu, sám nebo s malým týmem. Potřeboval jsem řešení, které mi umožní automatizovat hlavní procesy, abych mohl podnikat efektivněji a dosáhnout stabilních příjmů. Dnes už je to jiné. Díky naší brand funnel právě infrastruktuře jsme vybudovali podnik, který funguje téměř na autopilota. Máme systémy, které přináší stabilní přísun klientů a příjmy neustále rostou, aniž bychom museli každopádně řešit operativu, a právě to chci nabídnout i vám možnost automatizovat klíčové oblasti vašeho podnikání, aby vám přinášelo stabilní zisky a zároveň dávalo více času na to, co je to pro vás opravdu důležité, ať už to rodina, přátelé, a nebo třeba sport. Pojďme se podívat na to, jak jsme toho dosáhli. Nejdříve je důležité pochopit jednu věc. Proč tradiční modely podnikání selhávají? V dnešním podnikatelském prostředí obvyklé modely řízení podnikání nefungují tak, jak by měly. Tyto metody možná přinesly úspěch v minulosti, ale dnes, kdy se trhy rychle mění a technologie jako AI se stále zlepšuje, jsou běžné přístupy příliš pomalé, neflexibilní a často zbytečně nákladné. Pojďme se podívat na několik hlavních problémů, které se často objevují u poskytovatelů služeb, kteří tyto modely stále používají. Za prvé, problém škálování. Jeden z největších problémů, kterým poskytovatel služeb čelí, když se snaží škálovat své podnikání, je, že nemají správně nastavené procesy a infrastrukturu. Mnoho lidí si myslí, že růst znamená najímat více lidí, investovat více peněz do reklamy nebo zvyšovat pracovní nasazení. A i když to může přinést krátkodobé výsledky, z dlouhodobého hlediska to vede k vyčerpání a menší marži. Bez kvalitní infrastruktury je růst nejen obtížný, ale často neudržitelný. Každý nový zaměstnanec znamená více nákladů a více práce s jeho zaškolením a řízením. Ale co se stane, když zaměstnanec odejde? Musíte znovu hledat a zaškolovat další lidi, což vás stojí další čas a peníze. Za druhé, klesající kvalita služeb. Jak vaše podnikání roste, často může delegovat více práce na méně zkušené členy týmu, což může vést ke snížení kvality poskytovaných služeb, anebo v horším případě vůbec žádný tým nemáte a jste na vše sami. Nezapomínejte na to, že klienti si toho problému rychle všimnou a začnou hledat lepší alternativy. Místo toho, abyste se soustředili na poskytování hodnoty svým stávajícím klientům, jste nuceni neustále hledat nové, abyste nahradili ty, kteří odchází, a tím se zhoršuje i vaše reputace. To vytváří nekonečný cyklus, kde místo toho, abyste stabilně rostli, trávíte většinu času nad snahou udržet stávající úroveň příjmu. Kvalita služeb klesá, klienti odcházejí a vy ztrácíte kontrolu nad svým podnikáním.
Za třetí, ztráta kontroly na podnikání. S růstem podnikání se často stává, že majitelé začínají ztrácet kontrolu nad tím, co se v jejich firmě děje. Místo toho, aby se věnovali strategii, můžou trávit hodiny nad řešením operativy a nad snahou udržením podniků v chodu. A to je právě ten hlavní problém. Růst bez správných procesů vede k tomu, že podnikatelé jako vy jsou přetíženi. Což nejen zpomaluje růst, ale také vede k frustraci a pocitu, že neustále doháníte ztracený čas. A právě z tohoto důvodu jsme vytvořili Brand Funnel infrastrukturu. Řešení pro všechny zmíněné výzvy, kterým možná jako většina podnikatelů čelíte. Tento model byl navržen tak, aby umožnil rychle škálovat váš podnik, aniž byste se museli potýkat s klasickými problémy, jako je ztráta kontroly, špatný nebo žádný tým, neefektivní marketing, málo klientů, žádné automatizované procesy nebo problémy se sníženou kvalitou služeb. Na rozdíl od tradičních konzultačních nebo marketingových agentur, které vám mohou nabídnout pouze krátkodobé řešení ve formě poradenství nebo kampaní, naše infrastruktura vytváří trvalý systém růstu, který vám umožní dosáhnout dlouhodobých výsledků. Namísto toho, abyste byli závislí na nárazových kampaních nebo na individuálních konzultacích, vám pomůžeme vybudovat úplně automatizovaný systém, který vám přinese výsledky znovu a znovu. Tato infrastruktura si vezme na starost všechny hlavní procesy v podniku od získání klientů přes jejich onboarding až po udržení dlouhodobých vztahů s nimi. A jak funguje Brand Funnel infrastruktura? Ještě předtím, než si do toho pustíme nějaké screenshoty, které zde uvidíte, jsou v angličtině. Je to z toho důvodu, že některé metody jsme zatím použili jen u zahraničních poskytovatelů služeb, protože tento podnik dříve fungoval pouze v zahraničí, jelikož tyto metody fungovaly. Rozhodli jsme se je doplnit i do české nabídky. A teď už pojďme na to. Brand Leads infrastruktura funguje na principu, který kombinuje automatizaci, systémy a procesy, které společně zajišťují, že vaše podnikání může růst stabilně a předvídatelně. To vše bez nutnosti najímání velkého počtu lidí nebo zvyšování našich pracovních hodin. Pojďme si ukázat všechny části podniků, které naše infrastruktura řeší. První, automatizovaný systém pro generování leadů. Jedním z největších problémů podnikatelů je nedostatek kvalitních a pravidelných klientů. Brand Funnel infrastruktura zahrnuje plně automatizovaný systém, který vám pomůže stabilně získávat nové leady každý měsíc. Díky našim sofistikovaným procesům a systému můžete cíleně oslovovat potenciální klienty bez toho, abyste museli trávit hodiny u marketingu. Z čeho se tento systém skládá? Sociální sítě a automatizace obsahu. Pomůžeme vám vytvořit automatizovanou strategii pro sociální média, která zvyšuje vaši viditelnost a přivádí nové potenciální klienty. Automatizace obsahové strategie zajišťuje, že bude neustále připraven materiál a nápady na natáčení nebo příspěvky, abyste nemuseli trávit hodiny nad vymýšlením. Cílené kampaně. Na základě detailní analýzy vaší cílové skupiny vytvoříme personalizované kampaně, které přitahují ty správné klienty, kteří jsou připraveni investovat do vašich služeb. Automatizovaný sběr leadů zajišťuje, že každý zájemce bude správně zařazen do kampaně a obdrží relevantní informace. Vstupní a konverzní webové stránky. Tyto stránky jsou navrženy tak, aby zvýšily konverzní poměry, sladily se s naší značkou, generovaly a uzavíraly potenciální zákazníky a zároveň šetřili váš čas, protože nemusíte neustále komunikovat s programátory. Tvorba lead magnetů a přihlašovací stránky. Pokud je ještě nemáte, vytváříme atraktivní a hodnotné lead magnety, které zajímou vaše publikum a pomohou vám kvalifikovat potenciální klienty. Budovat důvěru a autoritu ve vašem oboru. Po vytvoření je umístíme na námi vytvořenou přihlašovací stránku, přes kterou získáme kontakty a osobní údaje, e-mail, jméno, telefonní číslo. A následně je využijeme k zasílání e-mailových kampaní, které maximalizují míru prodeje a vaši autoritu. Spuštění a správa reklam. Naše infrastruktura zahrnuje spuštění a optimalizace reklamních kampaní, zaměření na vaši cílovou skupinu. Pokud jste ochotni více investovat, reklamy vám rychle přináší vysoce kvalitní potenciální zákazníky, zatímco my se staráme o optimalizaci, kontrolu rozpočtu a měření výsledků. Za druhé, onboarding systém pro nové klienty. Získání nového klienta je jen začátek. Jakmile klient souhlasí se spoluprací, je zásadní, aby byl co nejrychleji a hladce onboardován. Naše infrastruktura zahrnuje automatizovaný onboarding systém, který provede každého klienta celým procesem spolupráce od prvního kontaktu až po dokončení placené služby. Tento systém nejen zlepšuje jejich zkušenost s vámi, ale zároveň snižuje míru odchodu a šetří váš čas.
Za třetí, systémová správa dokumentů a dat. Všechny klíčové informace jsou centralizované v našem systému, což vám umožní rychlý přístup k datům a dokumentům kdykoliv během spolupráce a i po ní. Za čtvrté, precizní využití e-mail marketingu. E-mail marketing je klíčovým nástrojem pro udržení zájmu vašich klientů a zajištění dlouhodobé spolupráce. Naše služba vám poskytne copywritery, kteří poskytnou pravidelnou komunikaci s potenciálními zákazníky prostřednictvím automatizovaných e-mailových kampaní, abyste nemuseli trávit čas tím, že budete psát e-maily sami. Automatizované e-mailové kampaně. Navrhneme pro vás personalizované pracovní postupy, které se přizpůsobí chování a potřebám vašich klientů. Jednoduše to funguje tak, že na základě kroku, který potenciální zákazník udělá, se mu pošle daná zpráva pro maximální personalizaci, aby se každý klient cítil jako ten jedinečný. Tyto kampaně jsou navrženy tak, aby zvyšovaly lojalitu, pomohly k péči o potenciální zákazníky a podporovaly prodej. Přihlašovací pracovní postupy. Na základě interakce s vaším obsahem můžeme automatizovaně spravovat databáze kontaktů, zasílat správný obsah ve správnou chvíli a přinášet vám cenná data o chování vašich odběratelů. Tvorba obsahu a prodejní videí. Pomůžeme vám také s tvorbou prodejních videí, která mohou podporovat vaše služby jediným klikem díky tomu, že vám dodáme na míru sepsaný scénář pro maximální efektivitu. Tato videa šetří čas tím, že se jednou natočí a dlouhodobě vysvětlují, v čem spočívá vaše nabídka a jaké přináší benefity, což zvyšuje konverzní poměr, protože poskytují všechny potřebné informace a před samotným kontaktem s prodejním týmem. Za šesté, automatizace rutinních úkolů. Jak už jsem zmínil, podnikatelé často ztrácejí drahocenný čas na operativních a administrativních úkolech, jako je domlouvání schůzek, odpovídání na e-maily nebo správa kalendáře. Naše infrastruktura zahrnuje mimo copywritery i tým virtuálních asistentů a pokročilé automatizační nástroje, které převezmou tyto rutinní úkoly za vás. Automatizace každodenních úkolů. Naši virtuální asistenti jsou připraveni automatizovat veškerou operativu, včetně plánování schůzek, správy komunikace s potenciálními klienty a administrativy. Tento systém vám umožní zůstat produktivní a soustředit se na strategický růst, aniž byste byli zahlceni operativními úkoly. Efektivní komunikace. Virtuální asistenti zajišťují, že všechny komunikační toky probíhají hladce, včetně upomínek, zprávání dotazů a péče o klienty. Automatizovaný systém přináší větší efektivitu bez potřeby neustálého dohledu. Za sedmé, komunity a networking. Vytváříme pro vás komunity příležitostem networkingu, sdílení znalostí, zviditelnění vaší značky a generování klientů z doporučení. Tímto způsobem zvyšujete svou viditelnost a budujete důvěryhodnost. Tento systém zajišťuje stabilní růst díky automatizaci klíčových marketingových procesů, které vám přivádějí lídy pravidelně a předvídatelně. Zde právě, že můžete vidět screeny z té komunity, z Discordu. Námi používaný model opravdu funguje. Jedním z nejlepších příkladů úspěchu metody Build and Release je Boston Consulting Group, ve zkratce BCG, jeden z největších konzultačních gigantů na světě. BCG zavedla model, který jim umožňuje kombinovat digitální technologie a praktické strategie pro dosažení rychlých a měřitelných výsledků pro jejich klienty. A právě tento model jsme adaptovali do naší infrastruktury, abychom poskytli poskytovatelům služeb, jako jste vy, efektivní nástroje pro růst. Proč jednat hned? Svět podnikání se neustále mění, a to rychleji než když dříve. Vlivem technologií, automatizací a umělé inteligence se trhy transformují a přizpůsobují novým trendům. Možná už jste slyšeli o tom, jak technologie jako umělá inteligence a automatizace mění způsob, jakým podniky fungují. Tyto technologie dnes zvládají mnoho úkolů, které dříve vyžadovaly hodiny manuální práce. Ať už jde o generování leadů, komunikaci s klienty nebo analýzu dat. AI a automatizace dokážou tyto procesy urychlit a zpřesnit. Pokud se budete držet starých metod, riskujete, že vás technologie předběhnou. Vaši konkurenti již nyní mohou využívat automatizaci k tomu, aby snižovali náklady, zvyšovali produktivitu a získávali více klientů. Bez moderní infrastruktury vám hrozí, že ztrácíte trh, protože nebudete schopni držet krok s očekáváními klientů. Zatímco sledujete toto video, technologie se vyvíjí a mnoho konkurentů ji už využívá k násobení svých příjmů. Rozhodnutí je na vás. Buď můžete sledovat, jak vám utíkají, nebo začít jednat a dosáhnout s vámi ještě lepších výsledků. Co vám růstová infrastruktura přinese,
Investice do růstové infrastruktury vám přinese mnoho výhod, které jsou důležité nejen pro zajištění stabilního růstu, ale také proto, abyste měli kontrolu nad svým podnikáním. Zde jsou některé z hlavních přínosů, které naše brand funnel infrastruktura může nabídnout. Za prvé, noví klienti každý měsíc. Namísto toho, abyste každý měsíc přemýšleli, jak získat nové zakázky, naše infrastruktura zajišťuje, že budete mít pravidelný a stabilní přísun nových klientů. Už nebudete muset spoléhat na to, že klienti přijdou sami, nebo se modlit, aby vaše marketingová kampaň přinesla výsledky. Díky automatizovaným systémům budete mít stálý přísun lídů, kteří jsou kvalifikovaní a připraveni využít vaše služby. Tento předvídatelný tok zakázek vám umožní lépe plánovat a přestat se stresovat nad tím, kde seženete příjmy pro další měsíc a o kolik vyděláte více nebo méně. To vám dá klid a sebevědomí, že vaše podnikání stojí na pevných základech. Za druhé, více volného času mimo práci. Jedním z hlavních problémů, kterým podnikatelé čelí, je nedostatek volného času. Často trávíte hodiny denně nad administrativními úkoly, plánování schůzek, komunikace s klienty nebo řízením týmu. Naše růstová infrastruktura vám umožní automatizovat většinu těchto rutinních činností, takže budete mít více času na strategické rozhodování nebo na věci, které jsou pro vás důležité mimo práci. Ať už je to rodina, koníčky nebo osobní růst. Představte si, že už nebudete muset každý den kontrolovat e-maily, řešit plánování schůzek, obepisovat potenciální klienty nebo manuálně sledovat jednotlivé úkoly. Váš podnik bude fungovat na autopilota, zatímco vy si můžete uvolnit čas a energii na jiné činnosti. Za třetí, rostoucí příjmy bez zvyšování nákladů a úsilí. Jedním z největších přínosů automatizace je to, že vám umožní zvyšovat příjmy, aniž byste museli zvyšovat své náklady, časovou náročnost nebo expandovat tým. Jakmile jednou nastavíme automatizovaný systém, každý nový klient přidává příjem, aniž by to vyžadovalo dodatečnou práci z vaší strany, kromě poskytování dané služby. To znamená, že váš podnik začne růst exponenciálně. Škálování tak nejen možné, ale také udržitelné. Nechte si postavit infrastrukturu do vašeho podniku. Teď, když jste viděli, jak naše brand funnel růstová infrastruktura funguje a zjistili, jak můžete transformovat vaše podnikání, je čas, abyste udělali další krok. Ten krok, který může znamenat zásadní změnu ve vašem podnikání a hlavně ve vašem životě. Možná jste v některých předchozích částích poznali, možná jste si uvědomili, že některé z výzev, o kterých jsem mluvil, jsou ty, kterým čelíte každý den. Nepravidelní klienti, nejisté příjmy, příliš mnoho času, straveného operativního a minimum volného času na osobní život. Teď je ale ta chvíle, kdy můžete své podnikání změnit, kdy můžete přestat být otrokem a operativy začít mít kontrolu nad svým růstem. Pokud jste připraveni na skutečný růst, máme pro vás jednoduché řešení. Rezervujte si bezplatný konzultační hovor s naším týmem. Ještě dnes, tento hovor není pro každého. Je pro ty, kteří jsou opravdu připraveni změnit způsob, jakým jejich podnikání funguje. Během tohoto hovoru se podíváme na vaši aktuální situaci. Identifikujeme, kde jsou největší příležitosti a slabá místa. A ukážu vám, jak můžeme naši růstovou infrastrukturu implementovat přímo do vašeho podnikání. Nemusíte se obávat, že půjde o nějaké povrchní rady nebo marketingové triky. Tento hovor je úplně přizpůsoben vašemu podnikání a po jeho uskutečnění získáte naším týmem vytvořený plán, který vám ukáže konkrétní kroky, jak dosáhnout vašich cílů co nejefektivněji. Počet volných míst se každý dnem snižuje. Naše kapacita pro nové konzultace není neomezená. Každý týden vedeme desítky hovorů s potenciálními klienty, kteří hledají řešení pro své podnikání, možná stejně jako vy, ale naše kapacita je omezená, protože se zaměřujeme na hlubokou spolupráci s každým z naším klientem. Každý měsíc přijímáme jen omezený počet nových klientů, abychom zajistili, že každý z nich dostane plnou podporu a že můžeme skutečně implementovat naše systémy do jejich podnikání a zajistit jim výsledky. Pokud nevyužijete tuto příležitost nyní, může trvat měsíce, než se objeví další volný termín a mezi tím může vaše podnikání stagnovat, zatímco jiní, kteří jednali rychle, budou mít obrovský náskok. Takže pokud jste opravdu připraveni posunout své podnikání na další úroveň, rezervujte si svůj hovor hned teď, než budou všechna místa plná. Nečekejte na další příležitost, protože ta příležitost
je právě teď a už nemusí přijít. Jednejte hned a získejte náskok před konkurencí. Zkuste si představit, jaký by mohlo být váš život, pokud by vaše podnikání fungovalo plně automatizovaně. Představte si, že každý měsíc přichází noví klienti, vaše příjmy jsou stabilní a rostou a vy máte více volného času na to, co vás skutečně baví. Už žádné neustále stresování z toho, co nemáte dost zakázek, nebo že musíte každý den řešit operativní problémy. Místo toho byste mohli trávit čas s rodinou, věnovat se svým koníčkům nebo dokonce cestovat, aniž by vaše podnikání trpělo. Zní to jako sen, že? Brand funnel infrastruktura to dělá realitou. Umožní vám vytvořit předvídatelný a stabilní biznis, který bude růst, aniž byste museli obětovat veškerý svůj čas a energii. Představte si, jaký dopad to může mít na váš osobní život. Mít podnikání, které nejen vydělává více peněz, ale zároveň vám dává více volného času. Už nebudete muset pracovat do noci, abyste udrželi své podnikání nad vodou. Místo toho budete mít plnou kontrolu nad svým časem i nad tím, jak vaše firma roste. Je to právě tento moment, kdy můžete udělat zásadní rozhodnutí, které změní váš život i další generace. Rezervujte si svůj hovor hned teď. Já vám děkuji za zhlédnutí tohoto videa a brzy na viděnou.